Víťo, zítra jste měli hrát původně s Přerovem, nakonec se to prohodilo, je tam Slávie. Změnilo se něco na té přípravě na zápas? My jedeme furt stejně, takže příprava vlastně probíhá furt dokola stejně a my jsme připraveni do každého zápasu, ať je to s kýmkoliv, a zítra máme Slávii teda a my budeme chtít získat 3 body. Ty jsi v loni ve Slávii působil, takže to jádro toho týmu znáš. V čem si myslíš, že je třeba největší přednost Slávie, na co si dát pozor? Já si myslím, že ta Slávie má hodně stručný útok a což mi ale taky, takže já si myslím, že ty zápasy budou vyrovnaný tyhle ty a říkám, mají tam zkušený hráče, ať je to Vampy, Bedinka, nebo uvidíme, jak přijedou, v jakém složení, ale my na to budeme připravený a budeme chtít vyhrát. Tu letní přípravu zkomplikovaly nějaký odložený zápasy. Hráli jste teďko první zápas proti Kolínu asi po 3 týdnech a na začátku mi přišlo, že byla trošičku možná znát nějaká nerozehranost, tak už je to lepší? No tak tenhle zápas s Kolínem bylo super, že jsme si to mohli všechno vyzkoušet. Je to nováček, hlavně nic jsme nechtěli podcenit, chtěli jsme jít hned od začátku, aby jsme si to prostě do těch těžších zápasů vyzkoušeli a já myslím, že jsme připraveni na tu Slávii. Hodně se tady mluví o cílech pro tu sezonu, o postupu, ty sám seš Kladeňák, patříš k těm nejstarším v kabině. Cítíš za to třeba i o to víc nějakou větší zodpovědnost za ten týmový úspěch? No tak určitě, já jsem tady o toho, abych pomohl taky gólama nějakýma týmu a hlavně nějaký zkušenosti, protože ten tým máme hodně zkušený, si myslím, doplněný hodně mladejma a já si myslím, že to bude hrozně důležitý a hraje to pak v těch rozhodujících fázích velkou roli a my budeme dělat všechno pro to, aby ta extraliga tady byla zpátky.